Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního videa. Dnes si uděláme karamelovou halvu. Budeme potřebovat 2,5 decilitru krupice, já jsem použila dětskou krupičku, 3,5 decilitru cukru, použila jsem krystalový cukr, 3 lžíce namočených omytých hrozinek, 120 gramů másla, 4 decilitry horkého mléka, mléko ještě ohřeju, a 4 decilitry horké vody. Nachystala jsem si taky 2 kastroly. V jednom budu pražit krupičku a v tom druhém budu dělat karamel. Tak pojďme na to. Mléko jsem si ohřála, ohřála jsem si taky vodu, aby bylo obojí horké, a začnu rozpouštět máslo, udělám karamel. Vezmu tady tu trošku másla. Máslo rozpustím. Když je máslo rozpuštěné, přidám cukr. A cukr budu pomaličku pražit, až se začne rozpouštět. Tak, cukr začíná pomaličku povolovat. Začíná být takový jakoby slepený, jako vlhký písek. Když děláme halvu s vodou a s mlékem, tak nejdříve přilejeme horkou vodu a až se všechen cukr rozpustí, tak teprve potom přilejeme mléko, aby se mléko nesrazilo. Tak už si vezmu chňapku, abych se nespálila. Pomaličku začíná cukr povolovat a hybnout. Při přípravě karamelu jsem vždy velice opatrná, protože cukr je velmi horký a člověk se snadno spálí. Za chvílečku už to bude. Na dně už to začíná povolovat. Je potřeba stále míchat, aby se cukr nepřipálil. Za chvílenku už bude cukr rozpuštěný. Tak, karamel mám připravený a teď do něj opatrně vleju horkou vodu. Vidíte, že je potřeba postupovat opravdu opatrně, abych se nespálila. A teď pomaličku počkám, až se mi všechen cukr rozpustí. Přidám hrozinky. Zapnu druhý hořák a zatímco se mi bude cukr rozpouštět, tak dám pražit krupici. Cukr klidně stáhnu, nikam nespěcháme, a sem dám pražit krupici. Do hrnce dám máslo, pomalinku rozpustím máslo a budu na něm pražit krupici. Takže v jednom kastrůlku se mi rozpouští karamel a v druhém kastrůlku se mi rozpouští máslo a na něm budu pražit krupici. Tak připravím si také mléko. Do rozpuštěného karamelu naleju mléko. Tak to vypadá karamel s hrozinkama a s mlékem. Karamel udržuji na mírném plameni. A na másle začnu pražit krupici. Můžu trošičku přidat plamen. Pražím opatrně, abych krupici nepřipálila. Krupička je krásně nasáklá máslem, ale budu ji ještě pražit, aby byla taková zlatohnědá. Pod karamelem už jsem vypla hořák, nechám ho teď stát a můžu se plně soustředit na pražení krupice. Místo dětské krupičky se dá taky použít hrubá krupice.
Krupička už začíná pomalu měnit barvu, krásně to voní, podobně jako když se peče vánoční cukroví. Tak, stáhnu plamen. Takhle to odstavím, abyste trošičku to viděli. Vezmu si karamel a budu ho opatrně nalívat ke krupici. Opatrně, musím postupovat velice opatrně, protože to vybuchuje. Tak nasypu tam všechny hrozinky. Tak. Tak toto vypadá. Hodně se z toho kouří a už cítím, že se to začíná měnit v takovou kaši. Tak. Postavím zpátky na hořák. Hořák jsem stáhla na minimum a budu opatrně halvu vařit pod pokličkou. Občas budu promíchávat tak dlouho, dokud se nezačne odlepovat od stěn. Halva už buble, trošku ji promíchám. Už se mění v kaši. Teď by byl ten pravý čas k halvě přidat kousky ovoce, třeba banán, kousky švestek, meruněk a podobně. Můžete také halvu udělat jenom z krupice, nemusíte přidávat ani hrozinky. A pokud někdo nemá rád mléko, může celou tu půlku mléka nahradit vodou, takže dá 8 dl horké vody. Halva je velmi sladká, my máme tento moučník velice rádi. Dá se používat jen tak, nebo se na talířku může ozdobit ještě ovocem, a nebo se k halvě může uvařit řídký puding, tak je to velice dobré. Před podáváním je dobré nechat halvu vychladnout, nejchutnější je vlažná. Tak, už je vidět, jak se odlepuje od stěn. A to je ten pravý čas, kdy plamen vypnout. Tak. A máme hotovo. Je to kalorická bomba, ale je to výborné. Halvu nechám teď v mističkách vychladnout a můžeme se pak do ní pustit. Halvu si můžete pomocí dvou lžiček vytvarovat do nočku. Vypadá to potom tak upraveněji na tom talíři. Můžete ji podávat s ovocem, nebo s řídkým pudinkem, nebo jen tak. Přeji vám dobrou chuť a zase někdy příště. Ahoj!